Přátelé, včera jsem vám dával sem na Facebook odkaz na tento dům a dneska mám pro vás video. V domě proběhla rozsáhlá rekonstrukce vnitřních prostor. To znamená, že jsou tady nové rozvody vody, elektřiny, topení. Kuchyňská linka obsahuje kromě granitového dřezu a elektrického sporáku s varnou deskou samozřejmě myčku. Podařilo se nám propojit ten prostor s obývacím pokojem, takže je to moderní dispozice. Tady se dá udělat i terasa. To je moje největší radost. Sem se vešla krásná velká šatna. Zatímco na druhé straně v původním prostoru jsou přípravy pro případnou koupelnu. Jsou tam trubky odtopení, od teplé studené vody a odpad. Samozřejmě záchod s odvětrávání ven. A koupelna. V koupelně jsme mysleli hlavně na to, aby tam byl prostor na pračku se sušičkou. Další parádní věc. Druhý vstup může fungovat i jako pracovna se samostatným vchodem. A dole u spodního vstupu je pak technická místnost, která ale je dostatečně prostorná na to, aby tam byla šatna na boty, na kabáty příchozí. U domu je ještě zpevněná cesta s parkovištěm pro 2 až 3 auta, abyste se nebrodili v blatě. Jestli vás ten dům zaujal, zavolejte na tohle telefonní číslo a domluvte si s kolegou prohlídku, on se vás ujme a rád vám ho ukáže. Už tuto neděli.